Postřelila mě liška, kterou jsem chtěl ulovit, tvrdí myslivec. Můžu vás uklidnit, naštěstí je to Bělorus. On střelil lišku, ale blbě, byla zraněná, on ji chtěl domlátit pažbou, ona se bránila, jak se bránila šikovná, tak zavadila packou o koutek a střelila ho do boku. Tak myslím, ochránci zvířat mají co slavit. Srbský miliardář zdemoloval rezidenci za 150 milionů kvůli duchům. Na ty duchy nějak přišli s jeho mladou partnerkou. Tak když máte peníze, tak takový barák můžete zlikvidovat. Já bydlím s duchama a ještě si večer povídáme. Nejstaršímu otci na světě, dobrá zpráva pro muže, je 94 let. V sexu je podle ženy jako mladík. To je dobrá zpráva taky v tom, že je vidět, že muži skutečně nestárnou a říká to žena. Nechtěl bych vám ukazovat tu fotografii, jak ona vypadá. Tohle nebudeme. Český unikát číslování přejezdů odvrátilo stovky dopravních nehod. Já jsem četl článek na iDnesu, jak to, že jsme očíslovali přejezdy, je strašně užitečný, protože když tam do vás třeba vlak najede, tak můžete zavolat, stalo se to na 106. A oni hned vědí, kam přijet. Já mám ještě jeden nápad, který by stálo za to zvážit. Co tam dát závoru? Tohle nebudeme. Zloděj usnul v domě, který přišel vykrást, vzbudila ho policie. To už je asi po třetí, co to na webu nebo v novinách čtu. Je vidět, že i ty zloději jsou někdy grogy. Japonští genetici vyšlechtili myši zpívající jako kanárek. Konečně. A 110 let, taky dobrá zpráva pro muže, 110 let starý Malajec se letos znovu ožení. A říká, že na vzhledu manželky mu tak moc nezáleží, protože stejně trochu špatně vidí. Tak, to by bylo všechno.